Co chtějí kluci v posteli? No to já bych věděl. Jako skrze to, že jsem kluk, skrze to, že jsem kluk samozřejmě. Ježíš Maria. Tohle je naše nové studio a děje se tady spousta zajímavých věcí. Je to horký, je to horký. Hodný honet. Nechápu. What the f... Halo, dobře. Že tohle v intro videa. Natáčení videa ze zákulisí a blízká komunikace s váma bude pouze na Hero Hero. Když mají lidi na tom Hero Hero, by mě zajímalo. 466, insane, ty magore, ok, ok. Může si tvoje kámoška začít s tvým ex? Jakože by se nějaký můj kámoš začal s nějakou mou ex? Kámo, sorry, do prostě cizího, a byť je to starý hnízdo, tak do toho se prostě neleze, ty vole. To podle mě je taková podpásovka, nevím no, nedokážu si to moc představit. Že bych třeba já začal chodit s nějakou ex mýho kamaráda, to se prostě nedělá, nevím no. Nedokážu si to představit, přijde mi to hodně divný. A může si tvoje kámoška začít s tvým ex? To je štěstí. To ona by si asi nezačala, ale může klidně, no. Jako může, ale úplně bych jí to nedoporučovala. No jako může, ale... Může. Myslím, že si, že by žádná do toho nešla. Tak jako nepřála bych jí takového hajzla, ale kdyby ho tak strašně chtěla, tak bych jí řekla, tak to zkus. Kámo, já v tomhle jsem rád, že minimálně jsem jako tak nějak v bodě, kdy třeba můj poslední rozchod jako byl... na tolik v klidu, že já bych vůbec neměl tady takovýhle myšlenky, no tak to bych jim teda nepřál a tak, to prostě ty vole, já nevím, v moment, co tohle je jako reakce na tvýho bývalýho partnera, lomeno partnerku, tak to podle mě jako dost vypovídají o tobě. Co jak s kterým, no, ale s tím posledním, tak to by mi dost vadilo. Asi jo. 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 Ano. Jo. Jestli chce. No, jelikož je na kluky, tak asi ne. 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 Počkej, kdo je na kluky? Kdo je na kluky, co? Ne. To bych asi ne, to nezvládla. Ne? Klidně. Jo. Ráda přenechám. Jo. Tak snad. To ne. Ne. To je podle mě v nějakém... No proč tam zase byla ta Moriho bývalá a říkala ráda přenechám? Če, to určitě myslí o někom jiném. Holčičím kódu jasně zakázaný. To je takový... To se nedělalo. Kvůli by už nebyla kamarádka. Čer, je to asi moc nahlas, že, sry? No jako stalo se mi to a asi to. Jako není to správný za mě. Protože jsem se z nějakého důvodu rozešla, to protože byl dement. A jestli chce mít dementa, tak ať klidně jde, ale jakoby, chápeš. Ale už to tady bylo, že mi kamarádka opustila všechny tři ex, takže... WTF? Tak to není moc kamarádka teda. A jela s ním na dovolenou, na kterou jsem měla jet já a podobně. Kámo, tak to je mega podpásovka, to je reálně svinský, ale WTF. A co se kámošky? Ne, dostala pěstí. Kdyby to ne... Co? Byl tak by mi to nevadilo, ale jakož jo, tak bych nechtěla, aby ublížil, takže ne. Abych ji to nedoporučovala, ale já jdu do toho. Kdyby si k sobě jako potom našli cestu, jo? Jo? Tak jako bylo by to asi divný. A kdyby to bylo hned, tak by to asi o ty kamarádky ani nebylo hezký, no. Kdyby mi jako řekla, že se jí líbí a k sobě něco cítěj a vykomunikovala to se mnou, tak možná jo. No, jako jsme teď konce, co to? Ne, nikdy. Maria, tyjo, ne, chudá golka. Když mám někoho jako ex, tak s ním nejsem za dobře, takže vídat ho potom třeba, když bych se s ním bavila. Já nevím, no, jako za mě... V tomhle vyhrocený rozchody, samozřejmě záleží jako na obou lidech v těch vztazích, ale fakt jako mít klidný rozchod. Jako takhle, já si moc nedokážu představit nic jiného, protože ať se s tebou jako, ať ty seš ten, kdo se rozchází, nebo se někdo rozchází s tebou, tak prostě ty tu osobu nemůžeš přesvědčovat. To je prostě zbytečný, prostě jako, já chápu, že třeba byli jste spolu dlouho, jo, sám to znám, ale prostě už to třeba tak necítí, nebo nechce být dál v tom vztahu, tak tak ať není, prostě chápeš, tam jako nemáš jako důvod se nějak vztekat, protože co vyřešíš tím, že budeš nasranej, že ne vole, budeš se mnou, co si to vymýšlíš, že prostě ty vole akorát, ty vole se zbytečně rozhádáte, úplná p*** na tady tohle nějak jako hrotit rozchody. Prostě když nechce, tak nechce, no, tak jako prostě hotovo. Tam jako nemá vůbec cenu někoho do toho vztahu nutit. Teda ty chodidla. Ahoj. Lavcoure, děkuji za těch 19 korun českých. Ahoj, čus, čus. Můžeš jen ničit sám sebe ever. Jo, jako nevím, no, v tomhle přijde mi to jako taková věc možná i nízkýho sebevědomí, když prostě při rozchodu
se fakt jako strašně nutíš jako držet tu partnerku pořád u sebe, že si třeba nevěříš, že jako bude schopný si najít jako znovu někoho nebo někoho podobně dobrýho. Samozřejmě chápu to, když třeba máte spolu děti, společný barák a tady tohle, jasně, to je úplně něco jiného. To tomu jako rozumím, že tam jako hrajou roli i jiné věci, než ten samotný partner. Tomu rozumím, ale já se teďka bavím čistě o tom, že jsou dva lidi, co jsou spolu, nemají mezi sebou nějaký větší závazky, jenom to, že jsou prostě spolu. Mm-mm. A i kdybych s ním byla za dobře, tak to prostě ne. To by neudělala, ale asi by se mi to nelíbilo. Když to máme tak, jak mezi sebou vyřešený, tak určitě. Jako kdyby si fakt jako hodně sedli a fakt by tam jako ta láska byla, ty bys si prostě nic neudělala a za svou nejlepší kamarádku přijít nechci. V kolika otvarech jsem měl? Tam by podle mě jako jasně, je tam nějaká láska, ale už on to, že si ten kámoš jako s tou bývalou něco začíná, je to takový... za mě jako nekamarádský, ať je ta láska sebe větší. V kolika otvorech jsi měla peny? Jo, co to je za otázku? Nic to je blbá otázka. Mě to pena kuku zmátlo, jak to bylo napsaný, ty vole. Cože? Cože? Jakože najednou? Jak jako najednou? Najednou. Ne, to byl vtip. Jo, jasně. Já musím se počítat. Počkej, já co všechno se počítá jako otvor. Všechno to je otvor. Jako je ústí, no. Jedno. Tak jeden. V jedno. A teďka sleduj, jak se to postupně začne stupňovat a skončíme u šesti. A v jednom omylem. To tak ve dvou v pusy a si nohama. V jednom? Ne. To je pravda, ona se pusa vlastně počítá. Pusa je otvor, že jo? Dva. Jo, tak to dva. No. Ve dvou. Si počítám dobře. Ve dvou. Do ucha, do nosu se mi nevleze. A ten zbytek jako asi jo, no. No všude. Kam jako do ucha se ale vleze hodně věcí. Já teda, nevím, mám tři tak ve třech. Ty vole, třeba takový uchošťoury s tím jako zjistuješ, jak je vlastně tvoje ucho brutálně hluboké. Vyšel se jí pusa? Ve třech. Tak ve třech. No ve třech, ne. Ve třech. Ve třech. Jsem byl. Ve třech. Tři. Já čekám, kdy tam někdo ukáže ty čtyři a teďka začne spekulovat, že co? Tři. No, tak ve třech, no. Ve třech. Počítá se tohle jako otvory? Ve třech. Tři, no. Koupil jsem si Johna Marianka Hero a ne tvoje. Draxiku, to je v pohodě, já na moje Hero už tak půl roku nic nedávám, ale jako děkuji za oznámení. Jaký otvor byl nejlepší? Tak takový ten klasický, ne? Klasický? Klasika. No, klasika. Moje ifinka. Pipinka, prostě. Tak to je snad jasné, ne? Ten pohlavní otvor. Dobře, ale kde je, co chtějí kluci v posteli? Samozřejmě, že ten hlavní, ne? Já nevím, asi ten normální, ten klasický. Tak normálně sex jako. No tak klasika prostě. Co nejzajímavějšího chtěl po tobě kluk v posteli? Ty vole, přemýšlím, jestli já jsem chtěl někdy něco zajímavého, ale to, já bych řekl, že asi tak docela klasický věci. Taková normálka. Nejzajímavějšího? Spát? Ne asi, já jsem nejzajímavějšího v posteli chtěl spát. Nejzajímavějšího. Asi nevím. Nic úplně jako... Nevím, byl taky nudný. To spíš většinou já jsem ta, co chce jako takovýhle věci. Lízat prdl. No a jak se... Kámo, mně tohle přijde strašně neatraktivní. Nebo neatraktivní, já se neukážu představit, že bych si něco takového užil prostě. No mi přijde... Nevím, hrozný trnou. Řekne to odborně, lízání zadku. Rimming. Jako lízat prd, to bych jako neudělal, to mi přijde jako fakt jako... Lízat chodidla, strkat prd do zadku. Kama to samý chodidla? Prostě chodidla! Proč lízat chodidla, ty vole? WTF? Prostě, já nevím, já jsem třeba... Já mám třeba fakt, vole, takový mid nechty, jako nemám nejkrásnější chodidla na světě a dokážu představit, že bych borce řekl, jestli by jde cucat palce u nohy, ty vole, to bych se možná poblil za ní. Zadku. Asi pomočit, nebo jak to mám říct slušně.
Tak to je úplně unhinged. Jako já chápu, že každý má rád něco, ale že prostě týpce řekneš, prosím, pochtí mě, to je jako, to je next level, ty vole. To je jako next level. Asi pis. Nebo abych mu načurala do pusy, nebo tak. Co? Kámo, tak týpeček jako chtěl zkusit novou příchuť Primu, no, jako, co se dá na to říct? Já se pohybuju v BDSM, pro mě není nic moc jako neobvyklý. Třeba pro lidi by mohlo být lechtání. Se šlehatko převama. Co? Kámo, jak tě tohle vůbec napadne? Ty vole, kámo, to musí být hrozně dobrý, když mě Borka vyseká kopřivama. Jak tě tohle napadne? Fakt. A je to úplně prostě, já z toho mám totální, jako... A dostala jsem svářeckou rukavici a chtěla se žlát kopřivama. Jo. No i tam přes péro, že jo. A pak chtěl honit péro kopřivama. To je prostě Okej, kamaráde. Hele, jako když poslouchám tyhle ty věci, tak já jsem fakt asi nudnej, ty vole. Úplně, co? Abych si dala připínáka. No, tak chtěl připínákem šupu do zadku. Jako v tu... Okej, to začíná bejka, to jdeme už takhle skupce. Chvíle jsem pak na nějako čuměla, jako. A pak jako, že budeme mít oba taky to oboustranný dildo. A jako se budeme koukat navzájem proti sobě. To existuje? Vím, že chtěl plivnout do pusy. On to udělal bez toho, aby mi to říkal a bylo to pěkně nechutný. A tak plivnout do pusy, to je možná ještě docela v pohodě oproti tomu, co tady zaznělo. Sexuální jako řeči. Jsem tvoje kurčka a do toho ty oblečky a prostě jako... Ale já chápu, že někteří týpci jako prostě jsou radši víc submisivní, ale... Tohle, to je její nejlepší. Roleplay je občas fajn, ale tady to... Roleplay! Kámo, neukazuji jim GTAčko, neukazuji jim 5M. To jako hodně není komfortní, no. Se mě prostě zeptal, jestli mu jakoby strčím prst do zadku. Abych mu strčila prst do zadku, lízání prdele. To nevím. Mám asi spát jako někde venku s ním. Kolíč. Co? A co je divnýho na tom spát venku, co? Tak to je zrovna nejvíc basic věc. Tak do druhého potvoru. Tak třeba trojku. Ano. Žádný úplně jako pikantnosti nebo zajímavosti se mi nestaly, no. Abych si mu sedla na ksicht. To bych řekl, že je taky ještě poměrně pochopitelný. Třeba dva prsty do prdele. Asi nic. Jak jako dva? Jako zkusit 69 a to bylo docela zajímavý, tak... Asi natočit si to, no. Asi natočit to? Asi nic, asi na takový... Ty vole, natočit to já bych, to ne, to... Hele, Kim Kardashian, když dřív chtěla natočit, tak no... No, prostě, hele, není to nikdy dobrý, není to nikdy dobrý. To prostě, můžete se rozejít, může se stát cokoliv a jednomu z vás to v tom telefonu zůstane. No, to prostě... Teda byla to ta Kim Kardashian, co měla líknutý to p***o, že jo? Já nevím, jestli to byla ona. Doufám, že jsem neřekl něco špatně. Nic. Asi ne, asi nic jako není. S okolik nejstarším mužem by si začala? S okolik? Pro mě nejvíc, co bych mohl mít starší ženu, je o ty vole 3 roky max. Řekl bych 2, ale 3 roky bych ještě dál. A řekl bych, že platíte, jak jsem říkal předtím, 3 roky tam i zpět, o 3 roky starší, o 3 mladší. Vracím se po 3 týdnech z nemocnice Fresh na tvé strámky s reakcemi Pepele v 34 měsíců Suzky. Vítej zpátky, Raduško, děkuji za těch 34 měsíců. Každopádně doufám, že se cítíš lépe a že můžeš pořádně nasávat pozitivní energii ve svém prostředí, takže děkuji moc za těch 34 a doufám, že se budeš bavit. Čus, Raduško, děkuji moc, děkuji. A kolik starším? To je takový, jakože už jsem něco jako to, jo, ale... Asi o 4 roky. Tak 5 let. Asi o 6 třeba, to je takový maximum. O 6 jako fakt maximálně. Ale asi těch 8, a 7. Je zajímavý, jak ale holky to v tomhle mají jinak. Nebo takhle, je podle mě věková hranice, od které už jako... Asi nemusíš řešit tolik, že dejme tomu, kdyby ti bylo 22 a tvýmu borcovi 30, tak jako... Už to asi není až tak divný, jako kdyby mu bylo 22 a to by třeba 15, že jo, chápeš? Jasně, tak o 9 let starší. Tak 9 let. Tak maximálně o 10. Deset. Takže o 10 maximálně.
Já nejsem na starší. Jako, já jsem vždycky byla spíš na mladší. Ale jsem o 10 let. O těch 10 let. Já upřímně taky preferuju spíš starší holky. Jako ne o moc, ale třeba jako buď to, co jsou věkově stejně, anebo klidně jako o ten rok, nevadí mi to. No já jsem to počítala, Benově 36, mě 24, takže 12 let. Jako, hele, takhle jak říkám, takhle, když je 24, tak to je podle mě jako v pohodě, ale mě prostě děsí ta představa, když si vezmeš, že 12 let, kámo, mu když bylo 20, jí bylo 8. To je jediný, co mě v tom prostě hrozně šrotuje hlavou, že to je to, jako, co mi na tom přijde divný. Samozřejmě, když je 24 a mu 32, tak to už oba dva jsou na tom podobně jako... Podobně, že tam už není jako zas takovej vývin v hlavě, ale i tak ta představa je hrozně divná. Tak o 10, o 15 možná, ale tam už by to fakt jako bylo taky na hraně. No, 14 let to bylo, no. Mně bylo 19 a jemu... Moji rodiče jsou od sebe 16 let. Já přemýšlím, kolik jsou od sebe moji rodiče. Já se teďka nejsem jistý, ty vole, myslím, že třeba 6. Bylo 33. 15, 20. O 20 let maximálně. Jako v tuhletu chvíli už je to takový jako... Skoro mám nutí ruky. Asi záleží na tom člověku. Měla jsem staršího týpka o 15 let a vlastně byl vole chováním, jak kdyby byl mladší o 5, takže... Jakoby. No jo, no jo. Od 26. září jsou gift suby se slevou 25%, ano, ano. Če samozřejmě je September, takže kdybyste chtěli, suby jsou teď s výhodnou cenou. A jak píše Rožko, 26. budou i gifty suby s výhodnou cenou. Jsem čekal, že to zas ojebou, ale konečně se dočkám i já. Konečně budou i gifty suby stát za řeč. Je to tak. Če, myslíte si, že tohle je nový vzestup Twitche? Je tohle záchrana? Kdyby všem dali 70 na 30, tak to začali reálně zvažovat. To bych třeba i víc promoval Twitch na YouTube. Minimálně, jo. No tak. Tak nějak klasika, jako aspoň těch víc trochu, no. To mi nikdo nebude věřit na to, když jsem to takhle zdůraznila. Ideálně. Zajímavé show us. No, ty věkový rozdíly jsou v tomhle zajímavé. A čím víc tohle piju, tím víc je to divný, ty vole, je to hořký. To fakt chutná, já nevím, k čemu bych to popsal, tak. Chutná trochu jak čaj? Nějaký hořkej.